Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu si teda postavíme, nebo ne postavíme, ale prostě jsme si udělali ten svět. A já se omlouvám, že jsem chvíli jsem říkal v tom videu, že zítra udělám to video. Já jsem ho zítra neudělal, protože jsem, jako mohl, ale neměl jsem prostě náladu, jsem neměl. Nějaký dny jsem prostě neměl náladu na to točit, prostě jsem něco dělal a takhle bla, nějaký věci, takže teď si to natočíme a doufám, že vás to bude bavit, aspoň trošku. Samozřejmě nahoďte like, odběr, ježiši, no tak za tohle by ani nedal, ani prostě nikdo by za tohle nedal odběr, kdybych to neřekl. Ale vy to stejně, ne, já vám věřím, že tam dáte ten odběr. Já vám věřím, dávajte odběry, ať můžu někomu poslat donate, je mi to jedno. Napište mi do komentářů, komu mám poslat donate, až budu vydělávat nějaký peňážky, tak komu pak mám poslat donate. Aspoň nějaký. Tyjo. To je ale výhled. To je výhled. Normálně my jsme na Maladivách nebo někde. Takhle. Tak, to bychom měli. Já se tady podívám, co tady máme za krásnou přírodu, nebo jako já jsem to viděl, ale jakože, abych se ještě víc podíval na tu ohromnou krásu. Úplně kamu. Hej, tady by se reálně dalo žít, tady by se jako, fakt, tady by se reálně dalo žít. No, a teď kam půjdem? Což bude super, no, teď kam půjdem, že jo? No za chvíli bude noc, že jo? A já se tady někam neschovám. Můžeme udělat jak předtím tu taktiku, že se schováme zase do kejvky, ale to nevím, no. Za chvíli bude noc, to už vidím úplně, že no. Teď jsem spadl. No, kam se schováme, jako? Slunko. Já potřebuji se někam schovat, ale. To půjdem třeba sem. Já to tady potřebuji rychle vykopat. Tak se zatím podíváme do budoucnosti. Našli jsme železo. Tak vy se podíváte do budoucnosti, jo? Tak čus. Tak, to bychom měli. Postavil jsem si tady docela velký barák, jako. Tady takhle, tady si také postavíme důl, taky to povede dolů, úplně dolů tam. Pak tady to takhle vede přes a můžeš se rychle dostat sem a nemusíš to takhle obcházet, ale můžeš také to jenom prostě projít a máš to. No. A jinak tady je tohle a pak taková chodba. Pak je tady ještě druhý patro. Takhle, tady bude nějaká chillovací místnost a tady je takhle okýnko a můžeš se podívat
jak je venku, jestli tam někdo je, není, bla, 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 takovýhle blbosti. Já vím, není to úplně překrásný. Hele, mě nemusíte soudit. Já vůbec neumím třeba v Minecraftu stavět. Ano, najde se tady někdo, kdo prostě ještě je horší, jak já ve stavění v Minecraftu. Ale jako určitě se tady taky najde nějaký totální builder prostě nějaký totální, který tady postaví za 5 minut totální luxusní vilu. Jako to se taky najdou lidi. Na všechno se aspoň najde jeden člověk. Já bych to možná venku. Joj. Kde je creeper? On je tam. To pojď, ne? Vybuchl. No. To by bylo pro dnešní video asi konec. V tomhle dílu, nebo no, v téhle sérii budeme přežívat. No, tady bych to ukončil. Mějte se hezky. A zítra nevím, ale v dalším dílu určitě prozkoumáme tady to prostředí a hlavně ať mě nezabije další creeper nebo tak někdo. No a během té cesty bych prozkoumával věci, jo. Chtěl bych najít v dalším dílu určitě, samozřejmě, vesnici. Určitě vesnici. No. Můj cíl je určitě najít vesnici, tady jestli je někde poblíž. Já jsem ji totiž neviděla. No, a pro dnešek by to bylo teda konec. Mějte se hezky. Japonec vás zdraví nakonec a mějte se hezky.